Ahoj malířky, je neděle a k neděli patří domalováno. Začnu klasicky jako poslední dobou kreativníma antistresovkama a tyhle ty surfovací prkna, nebo co to je, jsem malovala polikolorkama. Tady tu černošedo červenou záležitost pastelkama Marco Refine. Tenhle týden se vůbec nesve znamení polikolorek. Ty jsem použila tady na důdlíky, akorát tady tu lampu, nevím, jestli to bude vidět, ta je malovaná zlatou voskovkou, vaxkou, a ona na reálném světle se krásně třpití. Tady vám to, jo, trošku to vidíte. Takže to byly důdlíci z Doodle Invasion. Další obrázek s polycolor pastelkama a pozadí je dělaný pastelem v tušce Giocondou a omalovánka Percyho Kouzelný svět. Novou omalovánku Móda, která mě přišla, jsem hned musela zkusit, a s ní i nový pastelky Derwent Color Soft, a musím říct, že jsou naprosto uchvatný, krásně kloužou, takovou máslíčkovou konzistenci mají. Skvěle se s nima malovalo a pozadí je děleno obyčejnou křídou přes šablonu. Omalovánka Móda. Jestli jste si ještě nevšimli, tak najdete na Radosti pro maminku a mrkněte, je to báječná knížka. Šáhla jsem po českých antistresovkách první díl a zase takovou abstrakci, jak jinak než polikolorky. Moje oblíbený Goddess Fashion, tentokrát s obrázkem nejsem moc spokojená, jediný, co se mi líbí, tady ta suknička. Obrázek jsem teda malovala Muppet pastelkama a sukně jsem přetírala minerálním lihem. A o tom, co si o něm myslím, vy, který mě sledujete na Facebooku, asi už víte, vy ostatní se dozvíte v úterý ve videu, kde si uděláme recenzi na tenhle líh. Tady to pozadí je pomocí glitrového lepidla. Představa byla jiná, no, dejme tomu. Jediné, co mě naštvalo, že to lepidlo se propilo na druhou stranu a udělalo fleky. Tak, předposlední obrázek, mapetky, pastelky a zase použití minerálního lihu. Takže to je čarodějka z Spellbinding Images od Nicky Burnett. A když už jsme dělali listováníčko na tyhle grimíky, tak jsem malovala, vzala jsem pastelky Marco Refine, pozadí je obyčejnou easy křídou a zase jsem tady používala i na Marka ten minerální líh. Tak jo, to je tenhle týden všechno, co se mi podařilo namalovat. Doufám, že se máte dobře, doufám, že u vás moc neprší. Mějte se hezky, malujte a příště zase. Ahoj!